tady Blesplek. Já bych na začátek chtěl poděkovat Zdenkovi a Honzovi za zorganizování, protože to bylo fajn, když napsali, že to chtěli už jako neudělat znovu a nakonec to udělali, tak to bylo jako super. Takže díky a sponzorům samozřejmě za peníze, to je vždycky radost. Já jsem jmenuji Martin Hinoch, dělám v Creative Docu, jsem tam nejstarší, proto ten titul, to jste asi pochopili. To je docela jako zvláštní pocit. Já jsem měl krizi středního věku a opustil jsem dlouholetou partnerku, Javu, a nechal jsem se zlákat mladým, atraktivním Kotlinem. Takže tam teďka píšu v Kotlinu backendy, většinou někde kolem procesních engineů. Ono to není úplně jako zábavný téma, tak jsem si říkal, že bych vám místo toho řekl něco o lenosti. Ale byl jsem jiný si to nějak připravit. Ono totiž lenost má ještě navíc tu nevýhodu, že má hrozně jako negativní konotace. Když bych vám řekl, teďka budeme jako 10 minut líní, tak to jako není ono, že bychom to nazvali nějak jinak. Třeba budeme si užívat sladké nic nedělání, hnedka je to trošku lepší, nebo kdyby se použil výraz třeba meditace. Daleko pozitivnější, přitom se jedná o velmi podobné postupy. Celá ta negativní konotace lenosti vlastně se s ní táhne už strašně dlouho. Někdy v jedné z nejpopulárnějších knih literární fikce v Bibli už jako říká hlavní hrdina nějaký Ježíš, že lenost je nectnost a hřích. Ale podle mě to chyba jako ve vnímání té lenosti. Stejně jako cholesterol je dobrý a špatný, nebo teda údajně jsou dva, tak i lenost může být pozitivní, protože lenost je podle mě motorem veškerého pokroku. Lidi chtějí být líní a jsou ochotní vynaložit neuvěřitelné množství energie na to, aby mohli být líní. Takže vlastně si myslím, že se to celý dá shrnout do tohohle. A vůbec nechápu, jak jsem o tom měl plán mluvit 10 minut. Teda, jo. Takže vám řeknu něco o tom, co dělám a že jsou tam nějaké jako zajímavé věci kolem. Já se zabývám těma procesníma enginama, nebo respektive procesama a věcma, nějakými workflow aplikacema. A je to jako neuvěřitelně jako dobrodružný a vzrušující obor, protože nám neustále mění vstupní podmínky, takže je to opravdu jako stresující. Ale když se podíváte na jakoby velmi zjednodušený procesní model, tak možná ti z vás, co jsou už probraní a zabralo jim kafe, si všimnou, že to je hodně podobný vývojovému diagramu. Že vlastně by se celý ty procesní enginy, tak jak teďka fungují, možná dali použít na to, že by se tím dala řídit jakoby celá logika té aplikace. Že místo, abych někde v kódu psal business logiku, že by to celý mohlo být řízený tímhletím. Ono to v současné době vlastně funguje tak, že user task je něco, kde čekáme, že uživatel něco buď zadá nějaká data, nebo smáčne tlačítko, něco si vybere, nějakou akci. Potom bývají nějaké rozhodovací bloky, kdy se na základě těch údajů, které už v tom procesu jsou, vznikly buď tím vstupem od uživatele nebo nějakým výpočtem, se rozhoduje, kudy půjdeme dál. A pak jsou tam dost často používány ty service tasky, tohle je jako velmi zjednodušený a berte to hodně jenom jako ilustrativní věc. Service tasky, které většinou znamenají, že se spustí nějaká business logika. Typicky jsou to jobové třídy nebo prostě kus kódu. V těch standardních monolitických aplikacích je to celkem jako jednoduchý, mám tam nějaký kus kódu, ten zavolám, ale my čím dál tím častěji v těch service taskích v podstatě jenom provoláváme nějakou mikroslužbu, jak se všichni teďka jako zbláznili a všechno musí být v mikroservisách, protože je to teď nějak jako hrozně moderní, tak vlastně zjišťuju, že poslední dobou drtivou většinu těch service tasků v podstatě znamená jenom jako zavolat nějaký REST endpoint, vzít ty data zpátky a narvat je zpátky tomu procesnímu engineu, aby s nima mohl něco dělat. A když jsem o tom jako takhle nedávno přemýšlel, že je to vlastně hrozný oprus, protože píšete furt dokola, nebo dokonce máte hotovou nějakou třídu, která tyhle ty věci dělá, tak jsem si říkal, že to vlastně asi by se dalo použít rovnou na to, že se to bude jako, že se tím bude řídit jenom to volání těch služeb a že se to celý jako hrozně zjednoduší, že já na jednom místě uvidím, kde jsem v tom workflow té aplikace a ona mi bude jenom provolávat jednotlivý mikroslužby, ať už tam jako podle toho, kudy to jde tím workflow. A přišlo mi to jako skvělá myšlenka, takže mi bylo jasný, že jsem jako, že to určitě už někoho muselo napadnout. Takže samozřejmě ano, ale k tomu se dostanu za chvilku. A co vlastně
co teď jako zcela úplně v pohodě v těch procesních engineech funguje, je, že když potřebujete větší výkon, tak prostě pustíte víc instancí toho procesního engineu, ale máme samozřejmě problém v tom, že většinou oni koukají jako do jedné databáze, protože procesní engine typicky v tuhle chvilku jsou nad nějakou SQL databází a v zásadě sice můžu jich pustit víc instancí, ale v určitýho počtu požadavků prostě už je tam úzký hrdlo na té databázi. Takže se nad tím někdo zamyslel, to jsou teda konkrétně, mířím špatně, lidi, kteří mají za sebou Camunda, respektive udělali Camunda Process Engine a teďka udělali tuhletu věc, kdyby vás zaujala, rozhodně doporučuji podívat, kde vlastně tuhletu myšlenku, kterou jsem se tady velmi neuměle snažil sdělit, zrealizovali technicky. A vymysleli to v podstatě tak, že ten procesní engine místo toho, aby měl pod sebou klasickou databázi, tak v podstatě je tam nějaký klaster udělaný s několika instancema. Jedna je leader, nebo jak se tomu říká teďka, když se nesmí používat master a slave, tak je jako leader a followers, to znamená ten leader to jako zařizuje do nějakého event logu, zapisuje věci, leader nám umře, tak ty zbylí followři se nějakým demokratickým způsobem dohodnou, kdo z nich bude nový leader a takhle to jako nějakým způsobem funguje. Mají tam vymyšlený nějaký load balancery, gateway, klient, ze kterého to jako startujete, komunikuje přes gRPC, to by měl určitě Augie radost, že to jako že není jediný, kdo to používá. A přišlo mi to jako velmi zajímavý, zkoušel jsem to, přiznávám, jako na nějakých jako ne v reálném prostředí, ale jako principiálně mi to přišlo jako zajímavá věc, kdybyste měli takový nějaký jako use case nebo aplikaci, která je opravdu řízená přes workflow a kde převážným způsobem interagujete s nějakýma mikroservisama nebo vzdálenýma službama, něčím podobným, tak tohle by určitě mohlo být zajímavý. Ty výkony, které jsem viděl v nějakém tom jejich, samozřejmě, jejich ukázkovém testu byly poměrně zajímavý a v podstatě to, že jsou schopni naškálovat i ten workflow engine, je třeba z mý zkušenosti vlastně hrozně jako zajímavý, že se do toho vůbec někdo pustil, protože mi to přijde jako poměrně dost netriviální věc a klobouk dolů, že to dali dohromady. A teď teda koukám, že ani na těch 10 minut nedokázal dát ty dvě, anebo prostě mluvím moc rychle, nevím. Dobrá otázka, nevím. Já jsem si prostě napsal jakoby jednoduchý proces, který jsem tam narval a spustil jsem ho milionkrát a počítal jsem, jako kde mi to utaví server jako při nějakém počtu. Dělal jsem si takový ten test jako na úrovni toho, co vidíš na nějaký jako konferenci, ti ukazují, když zabijeme lídra, tak se to jako malinko se to zpomalí na chvilinku a pak už to zase funguje. Vyjede ti nějaký graf, kde prostě byl nějaký spike problému a potom to zase funguje stejně. Takže mě tam na tom zajímala spíš to jak dosáhli toho, že vlastně že ten proces nezapomene, kde má, v jakém stavu to workflow bylo a že prostě pokračuje dál. Jo, vlastně ještě možná jako jedna zajímavá věc, u těch procesů funguje verzování, to znamená ve chvíli, kdy dám novou verzi procesu a deployuji do toho procesního engineu, tak všechny už rozběhlí procesy si pamatují ten svůj starý a jedou v tom starým flow a nový už jedou podle novýho a docela zajímavý jako technický problém je v mnoha závislosti teda na tom, jaká byla změna toho procesního modelu, je migrace těch procesů z té staré verze do nový, protože jak jsem tam měl, umí to zpátky. Tady to rozhodování nahoře, to první Xko, tak prostě tam může být podmínka, kterou já v tom novém procesu už jakoby nemám k ní data. Můžeme se mi stát, že kdybych vzal starý proces a řekl, proženu ho novým diagramem, tak mě po tohle rozhodnutí může chybět nějaká proměna, kterou jsem tam mezi tím jako potřeboval přidat, nebo která vznikla tím, že se změnilo něco v nějaké službě, kterou volám. Takže to je i zajímavý problém, ale to už jsem chtěl jenom, abych naplnil ten čas. No. Tak to bude asi tím pádem všechno.